děkuji za projev a je mi radostí vám oznámit, že naše shromáždění přišla podpořit paní Pavlína Reš, která byla v Gaze během operace Lité olovo jako členka mise OSN. A poprosila bych jí, aby teďka přednesla svůj projev. A po projevu paní Pavlíny Reš dáme trošku přestávku s projevama, ale k tomu řeknu víc až potom. Dobrý den. Já jsem přišla na dnešní demonstraci z jednoho důvodu, poněvadž si myslím, že je to skoro moje povinnost, poněvadž jsem před několika lety byla v Gaze zrovna v době, kdy došlo k něčemu naprosto stejnému, shodnému, co se děje nyní. Byla jsem tam, chtěla jsem odtud ven, stejně jako tisíce dalších lidí a nešlo to. Právě protože vím, jaký to je pocit čekat, až na vás něco přilítne, to, co vás zabije, zničí to životy vaše, zničí to životy vašich blízkých, zničí to veškeré vaše majetky, že vaše děti nebudou mít kam chodit do škol, nebudou si mít kde hrát. Tak tohle to je ten důvod, proč jsem tady. Mám tam kamarády, kteří tam zůstali, kteří tam pracují, jsou tam lidé, s kterými jsem pracovala, Palestinci, kteří jsou v zoufalé situaci, dostávám zprávy a rozhodně mi není lehko pozorovat, co se děje, když vidím, kolik lidí umírá každou hodinou, kolik zraněných tam je a jak vážně zranění. Prostě jsem ráda, že jste přišli všichni sem, aby my lidé, obyčejní lidé, jsme dali, projevili nějakou vůli politikům, kterých tu teda moc nevidím, ale všechno tohle z mého pohledu by se mělo mluvit jenom politikům, kteří jsou ti jediní, kteří by měli dát nějaký hlas někam výš, protože zjistili jsme, že válkou se ničeho nedosáhne. Bylo to v minulosti, jsme to zjistili, je to i nyní. Já si myslím, že skutečně prostor pro politiky, pro lidi, kteří přijdou vyjádřit svoji vůli jako vy a to asi tak všechno. Děkuju, že jste tady a že třeba svět uvidí jedno další krásné město, které stojí za útiskem, za utlačovanými a za mírem. Tak já moc děkuju za pěkný projev a protože chceme, aby nás bylo slyšet co nejdál, tak nás přišla podpořit i Samba a společně se Sambou si můžeme zaskandovat hesla jako Free Free Palestine nebo 1, 2, 3, 4 Occupation No More. Kdyby vás napadlo nějaký další, tak klidně můžeme přidat. A teď můžeme všichni vyřvat ty frustrace naše, co máme určitě z posledního týdne a udělat to tak, aby nás bylo slyšet po celý Praze. Palestina!